čau, já se tady vítám u dalšího videa. V dnešním videu sečeme. Jsme taky začali. Dneska je 10. Dneska je 10.6.2024 a jsem tady začal Cosby. Jezdím ze 70 11. A ŽTR-kou 165. Československá kombinace. Stroje jsou stejného roku výroby, traktor je ročník 81. Respektive no. První registrace byla čtvrtý měsíc 81, no tak. Víme, že je z roku 81, v papírech to má napsaný taky. ŽTR-ka, taky ročník 81. Loni prodělala generálku. Bubny nový. Plazy ty jsou starý, taky bych chtěli dát. Brácha ten jel obracet tu louku, co jste viděli, jak jsme sekali, jak sekal, respektive já jsem tam byl s ním. Takže jsem dal GoPro 12. Já mám 9 na hlavě teďka momentálně. A externí záběry dělá SIEčko. SIE 7 Star. Tady dosekává ty kraje, protože tam je hodně kamenů. Správně by tady neměl takhle co dělat. Kdyby letěl nůž, tak je po něm. Se teďka asi se couvne na srdci, nemám moc na blízko. Možná. To na 3.
motorka není úplně jako... úplně jako ektrovná, jo. A já vždycky to nemůžu pustit hnedka. Já vždycky musím počkat, až si ta kosa sedne. A začne kopírovat terén, protože ono tady ta... je tam ta pružina, tak... Než si sedne, ona taky už má vůle v sobě. A než si sedne, tak ono to chvíli trvá, ale ono je to tady krátký, tak budeme jezdit na dvojku. Protože... to je zbytečný. Tady lítat. Kraťonky, kdyby to byla ta louka, co máme před tou druhou, tu 0,7 hektára, tak to bych asi... A já tam posunu tu kameru. Vrazíme tam zatím jedničku. A jdeme. Tady nějaká mota je. Jak vidíte, je to docela pěkně vysoký. Si pomohla tady stativ, jo, protože
to by bylo hodně špatný, když tu kameru já moc nepoužívám, ale přece jenom občas se také na něco hodí. Se vám video bude líbit, ale zase nevím, co mám mluvit, ale snad.
hlásí. Ani jeden. Pan zwei Polizei, nic. Tam ta strana. Furt tam něco stojí.
loučím. Když se vám video líbilo, tak tam dejte like. A pište komentář. A já vám zase něco natočím. Tak čus. A zdravit Mondru Huňáčka. Jsem zapomněl. Jaký jezdí legendou.